protože ten černý rytíř tady podle mě u nás nemá úplně dobrou jako reputaci. Nebo já nevím, Jáčku, pletu se? Podle mě ne prostě, no. A proti tomu třeba Najáda, taková jakoby vícero friendly a tak. Legrone, čau čau, vítám tě tady. Čago bago, jdeme. Přišel jsi úplně včas, zrovna jsem dožral. Zrovna jsme dořešili Magic the Gathering skoro a jdeme do světa Warhammeru zase zpátky. My thanks to you, healer. Ty brďo. Legrone, moc krát děkuju za 9měsíční resub. 6měsíční, půlroční, pardon. Já jsem to četl s hůru nohama. Tak se vymotá hlava po tom jednom pivu. A to prosím pěkně na druhé úrovni. Můžeš vyhrát deskovku Galaxy Tracker. Mimochodem, Karak 2 deskovku budu mít na příští měsíc pro tier 3. To není na tebe, Legrone. Vážím si tieru 2, to je pro všechny. Jenom tak jako reklamně, chápeš to. A děkuju, že tady seš, děkuju za podporu a když se podíváte na top dárce, nejenom tohle měsíce, ale minulýho, tak tučně si tu vykrvácel, mám takový pocit. A vlastně i bytu, když ty vole koukám na tu, na ty vole. Nebudem vůbec radši řešit. Moc děkuju. Žlo to. Jdem do hry. Jak se to dělá? Takhle. Je moc tlačítek. Jdem na to. Najedu teď zrekonstruovaná taky a máš to na zeleném metru. Zajdem tam někdy, Jáčku? A jen taková subka, když Taumaturž vychází později, jak to bude se Zomboidem? Říkal jsi, že týden si vezmeš na Taumaturž? To je dobrý point. Takže ještě nepřemýšlel, takže teď je to poprvý. No hele, podle mě to blbost to udělat, jakože to začneme předtím. Pak to přesekneme tím Taumaturž a pak. Takže abych to udělal tak, že si vezmu Taumaturž a ať už bude trvat Taumaturž jak dlouho, tak bych šel do toho potom. S tím, že si dokážu představit, že předtím, abych nevyšel ze cviku, bych udělal další pokusný stream jenom s těma mechanikama, už se správným mikrofonem a jenom se tam podíváme, jak žije ten váš svět, kde ho po očku sleduju na Discordu. Tak to si dokážu představit, že to vlastně nepotřebuje mít nějakou kontinuitu a nebude tomu ten Taumaturž vadit. A pak bych to jako katnul ten svět, udělal od znova a věnoval se mu jako nějakou dobu klidně i jako hlavně. Hlavně. Dokážu si představit třeba dva streamy týdně možná. Uvidíme, jak mi to chytne a jak to bude chytat a bavit vás. Mě ta hra vlastně jakoby baví tím potenciálem roleplaye. Jo. Takže spuštění RP serveru se odsune. Jo, přesně tak. Ale budu moc rád, Legrone, máš pravdu. Ty na mě máš PMku, že jo? Neboj se vůbec v tomhle tom, pokud ti to teda nevadí. Že to na tebe jakoby deleguju, ale pokud ne, tak se neboj do mě kopnout. Normálně mi napišla, co potřebujeme. Kusy jsou zvyklí, Tomáš, Tevové, Strásta, Henda, Izu. Normálně do mě kopni. Jakoby tohleto potřebujeme ještě dořešit a já budu hrozně moc rád. Poděkuju ti ještě a začnu to hned řešit. Jak toho mám hodně, tak všechno řeším na poslední chvíli, což není úplně optimální, co si budeme. Tak, jdem na to. Ve zkratce, zjistili jsme, že tady teďkon zadrželi někoho, kdo utekl a myslí si, že to je někdo z těch, kdo přepadl tady tu guvernérku, chtějí ho otrávit, my jsme řekli, že ne a teďkon teprve tam jdeme, chceme vlíct dovnitř a něco zjistit jakoby vodněji, jo? A to si slibuju teda já, ale uvidíme. Když se přiblížíte k solidně vyhlížejícím dveřím, solid bude asi hádám jasně, pevným dveřím. Vysoký chlapecký hlas zakřičí. Jdi do prdele! Nevezmeš si mě živýho! Radši mi dej kůku do mozku, než počkej.
Jo, a radši se zastřelit, než nechat guvernérovi psi, aby se mě zmocnili. OK, my chceme, aby se nezabil. Solidní dveře je blbost, no. Dej kluku do mozku, zajímavá varianta. No tak musí to mě brát trošku s rezervou, no. Není to dokonalý překlad, ale dost mi to usnadňuje práci. No, když se podíváme na ty dveře. Takže jak jsem říkal, jo, čete, ty dveře vypadají solidně, jo. Dveře vypadají pevně a hrozivě. A na pantech si všimnete tmavých stop. Neklamná znamení, že materiál je degradovaný. Zámek nevypadá jako nový a s hodným nástrojem by ho bylo možné otevřít. Ale nezastřelí se, že ne? OK. OK, pár ran a dveře se rozletí a ukážou to, co je uvnitř. Oh shit. Co rychlý, jsem nečekal. Uvnitř je špatné osvětleno, ale ve vzdáleném rohu zahlednete osobu stojící. Ve vzdáleném rohu najdete stojící osobu, tak je to správně, co se týče syntaxu. Zoufale svírá v rukou vybitou laserovou zbraň. Při pohledu na tebe se jeho oči rozšíří poznáním a strachem. To nemůže být Rogue Traderině. OK. Mladý muž, ve skutečnosti vlastně chlapec, padá na kolena a natahuje k vám zakrvácené ruce. Jeho šaty jsou na jedné straně spálené a špinavé od zapečené krve. Vaše paní, mějte slitování. Jste panovnicí této planety, jen vy máte moc nás zachránit. No a my teď víme, že všechno je to jinak. Což máme štěstí, že jsem si to teda vyslechnul opačně, než když bych teď končil k němu. Protože my víme, že ve skutečnosti guvernérka je nejspíš ta svině, pokud teda se dá věřit tady lidem, což ve Warhammeru se nikdy nedá věřit. A ani jsou tady ty utlačovaný, proto jich chtěli sundat. Zachránit před čím? Před guvernérkou Vajetovou. Každý tady ví, co s námi dělá. Našli jsme to dlouho a doufali, že někdo zasáhne a pomůže nám, ale nikdo to nikdy neudělal. Ona proměnila celý svět v jatka, kde jsou shromážděny jako růže, to je vtipný, tady mi to říká. Ne, tady mi to ani neříká. No prostě asi jako Grox na porážku, hádám. Prý, aby šli do paláce a už je nikdo nikdy nespatří. Její služebníci něco vylijou po polích a pak lidé ztrácí rozum. Začnou slyšet hlasy a vidět zlé duchy. A zatímco my umíráme, ona sedí za svými bílými zdmi a hoduje na našich kostech. Riet se skrutí obličej. Oběti, šílenství, bolest a smrt. Dokonce i v tak primitivní společnosti, jako je tato, se takové rituály zdají nesmyslné. Nejsou hodné takového úsilí. Co to je? Náhodný výstřelek přírody nebo něco temnějšího? Mě učili, že rolníci mají tendenci zveličovat své utrpení kvůli lenosti a slabosti ducha. Ale tento mladý muž... Rumělkové trny probodávají každý centimetr jeho těla a šedé okovy mu svazují ruce, nohy a krk. V jeho slovech nejsou žádné lži, pouze hrůza a zoufalství bez konce. Okay. Ebony, děkuju moc krát za follow. Vážím si toho o to víc, že to je během tohohle z toho RPGčka. Velký respekt, vítám tě tady. Vykřičník korporace, zjistíš víc,
o tomto hlavně RPGčkovém a příběhovém streamu. Takže lidé vidí zlé duchy. Ano, některé jsou divoké a útočí na své milované a pak je tu chlapec tiší hlas. Lidé říkají, že v některých osadách přestají dodržovat zákon úplně. Imperiální a zákon základní lidské slušnosti. Lidé se mění ve zvířata. Ok, kdo vede rebely? Nervózně polkne a se strachem se na vás podívá. Vaše paní, prosím, na to se mě neptejte. Nemohu zaprodat své bratry. Už je to za mnou, ale ostatní nezradím je. My to z něj potřebujeme tady dostat. Jasně. Já nedokážu ukončit tuhle válku na planetě, nedokážu ukončit válku na této planetě, dokud to tady nezačnu řešit pořádně, ale abych to začala řešit, potřebuji se nejdřív setkat s tvým vůdcem. Ještě s tím máme dobrou persuasion, protože jsme takový bardi novodobí tady. Chlapec se na několik sekund zaváhá a pak jeho hlava bezvládně poklesne. Pokud dodržíš slovo... Nikdy jsem nebyl v jejich táboře, nikdo z nás. Pouze náčelník viděl z jejich základy jednu osobu. Několikrát přišel, přinesl zbraně a rozkazy, řekl, že představuje větší sílu, než si dokážeme představit a řekl, že guvernérovi psi zaplatí za své odvety v osadách. Ale tam nejsou skrytí, udržují si odstup od obyčejných lidí. Okay. Máme to všechno propracované tak, že když bude někdo chycen, ostatní nebudou chyceny s ním. Ale vystřelil jsem náčelníkovi... Swipe the Chief Vox. To nevím, co je. No, myslel jsem si, že potom, prohledal jsem Vox toho náčelníka a myslel jsem si, že poté, co zabiju guvernérku, bych mohl použít souřadnice zprávy k nalezení základny a schovat se tam. Chlapec vytáhne z kapsy Vox a třesoucí se rukou vám ho přidrží. To je vše, co vím, vaše paní. Ty pičo, tak ten toho věk svině. Tak pojď se mnou a dávám ti své slovo jako Rogue Tiderně, že budeš žít. Hustý. Rebel se na vás mataně podívá a pak se před vámi hluboce ukloní. Když promluví, chvěje se mu hlas. Vaše paní, děkuji. Děkuji za tuto laskavost. Nikdy jsem si nemyslel, že to přežiju. Jejda, Máňo. Důstojník dozorců vrhne pohrdavý pohled na Rebela, než se obrátí na vás. Vaše paní, ctím vaši statečnost, prosím, dovolte mi, abych se pro vás zbavil té krysy. Ty vole, já můžu chtít, aby ho bičovali a aby ho stáhli z kůže. OK. To je ale úplně jakoby, že jsem se úplně zbláznil. Tohle jde hrát ještě navíc Dark Urč, evidentně. OK, tak já si řeknu, že tento muž je pod mojí ochranou, dávej pozor na to, že teď jako já ho ochraňuji a jeho osud bude určen správným soudem.
To je naprosto milosrdná poprava ve Warhammer 40k. Jako, mi to tu být hodně dark, no. Tak, v očích Dustinka se objeví ohromený výraz. S největším respektem, vaše paní, Dustin si dává si svá další slova, ale lépe rozmyslí a nás se ukloní. Bude tak hotovo. Servitora jsem tam měl jednu možnost, co šlo udělat, Izu, že bychom z ní udělali. Takže máš pravdu, no. Takže tohle toho jsme zachránili. To chybělo docela, tahle hra. Taková složitá, vždycky se do ní dostat a jako přemluvit se, jí začít hrát, ale když ještě hrajete, tak chcete hrát furt. Nevím, jestli Cuzo ví, o čem mluvím, ale... Zvlášť teda na streamu. Oh, shit. Nice. Okay. Co vím, alebo nevím. Že ta, říkám, ta hra je hrozně návyková a zábavná a že ji chceš furt hrát dál a dál, ale je hrozně těžký se k ní vrátit nebo dostat, že je tak mohutná. Já mám vždycky pocit, jako, že úplně, jak když jdeš do práce, víš, ne? A pak už je to v pohodě, do práce, která tě baví, ale prostě úplně... Pak to začneš hrát a jest, ty vole, je to skvělý, proč jsem to nehrál, tyjo? Ale občas je to, ty vole, mám pocit, že zvedám 10 tun vždycky na začátku streamu. Ano, ano, to je jediné, co ty hře chybí. Rozpočet Baldru trojek, no. Jsem říkal vlastně v tom jednom svým videu Matesátore. Jakmile by bylo všechno namluvený, ty vole. Aspoň namluvený. Muselo by to být jako dokonce i jako film, jo, ale aspoň namluvený. Což zas tak velký, o to větší rozpočet to není. Tak by to úplně vyprclo tu hru do jiných výšin. Když to se různí, tady je různý ovoce. No a my teď, tady jsme všechno prošli. Já jsem zapomněl si ten loot, kvůli kterému jsem tady byl. A tady. Granáty, no paráda. A teď se podívám na žurnál, jak to teda vypadá. Wow, Matesátore, ty blázne. Děkuju moc. Už Maria. Doctor is in, Matesátor. Já jsem tak zblblý, že jsem dal dva klepy za sebou. Jeden nohou a jeden rukou, Matesátore. Děkuju moc. Děkuju za 10 darovaných sabů. Což teda není vůbec málo. Mundrine, Smartinku, Ovi, Kenny, Lui, Javede, Rade, Xitmaxi, Maxwelliane, Strábo a Underground RPG a ještě Exdry. Pokud tady někdo z vás jste, tak užívejte emoty nový. Bude jich vícero příští měsíc. Já budu teď dávat ke konci měsíce zadání Cyrilovi Gajovi. Prásku na to nějakou větší částku, vydělanou tady na streamu a chtěl bych zaplnit všechny emote sloty, co jsou volný a jakože jich není málo. Takže pokud to vyjde, tak jich bude třeba 20 možná, hodně animovaných. Jsem sám zvědavej, uvidíme. Děkuju moc krát ještě jednou, Matesátore. Sežla to. 10 sabů. Děkuju. Jasně, protože jsou někde pryč. Je zajímavé, jestli teda já můžu odejít pryč. Koncesionářský poplatek. Ty krávo. Jsem hodně drahá Česká televize. Kolik je normálně, ne? To je nějaký stopade. Mundrine, čau.
měsíčně, nebo něco takového, ne? Tak jestli je to liter, ty vole, kámo. Maintenance room a return to void chip, to nechceme. A já můžu ještě dát world map, ne? No ještě tady teda, já půjdu ještě sem. Ještě trochu kecání dáme dneska. Rozhlas 45. Půl saba. Já si toho hrozně moc vážím. Právě třeba jako když si uvědomíte, že tady jsou třeba lidi, co dávají tier 2, tier 3 saby i jedničky jsou mazec, jenom teď jenom pro to přirovnání, to nevypadáme, kde byl nic loud furt. Ale že tier 2 by měla odpovídat třeba přibližně Netflixu, jestli se nepletu, ne? Nebo ten možná už to je jako tier 1. Já ani nevím, kolik stojí Netflix, teda jako přiznám. A Disney Plus stojí nějak 150-200, ne? A vlastně, že jsem dražší, když tam máte mrdy ty vole Disney seriálů, to je jako, to je hustý. Ale je pravda, že Disney seriály s váma nekomunikujou, no. Tak, uložíme. Disney Plus se kupuje ročně, no, protože tam máš velký slevy, no. Pravda. A teď tady já nevím, jestli máme, tady by někde měl být tajný vchod. Do nějakého jejich úkrytu, jo. Mě ji nepustí, dobře, to jsem nečekal. Pro mě nechci kupovat Disney Plus, mám dvě slova. Star Wars. Okami, ne? A teda musím se přiznat, že my jsme taky došli k tomu, že pro děcka jsem si myslel, že Disney Plus bude vlastně jako super. A jo, jsou tam docela dost toxický sračky. Přišli jsme zpátky na Netflix a mám pocit, že holky, co se koukají na Netflix věci, tak jsou méně toxický. Nevím, jestli to prostě je výběrem jako nějakým dramaturgickým nebo spíš štěstím, ale fakt tam vidím nějaký trošičku jako rozdíl. Jo, je furt něco opravujou. They will see. Oh yes, they all will see. Takhle malinký, jo, ale vejš nemůžu, OK. No tak toxickýho. Já nejsi toxický, to jsem asi řekl blbě, ale prostě ty pobožský věci jsou tam takový fakt jako sračky. Mám pocit, že tam prostě holky, holkám se, dobře, tak já to řeknu asi jinak. Máš pravdu, Šorvehu, promiň, řekl jsem to špatně. Omlouvám se. Nemyslím to ironicky, asi jo. Moje holky dokážou na Disney Plus mnohem rychleji vyhledat sračkoidní seriály. Mám pocit, že na Netflixu jim to jde hůř. Dává to už lepší smysl? Petr píše, že TV stojí 135 korun. Jsem teraz doplácel za 3 roky, potom co jsem zrušil kabelovku, ale TV přijímač stále mám. Takže ako je postavený zákon, by som správně platit měl. Je to tak, no. Je to tak. Já proti tomu zákonu nejsem. Vím, že spousta lidí, jo, strašně to sere. Já si myslím, že dokud ten zákon bude, tak mám aspoň trošičku důvěru, řekněme, v nějakou aspoň jako něco blížící se demokracii a něčeho, co bude nám říkat aspoň částečně objektivně, nejsem zase úplně naivní, některé věci, a to se dostávám hodně daleko. No to je to, spousta lidí mi říkala, že si koupil Disney Plus kvůli dětem a pak najednou nikdo už o Disney Plus nemluví, tak jsem usoudil, že se z toho něco jako říkala, co. To nevím, okamě, no, ale Netflix je lepší pro ně zatím, nachází tam mnohem lepší jako seroše. Takže Lady Valencius, von Valencius, jsme velice rádi, že jste to se vrátila zpátky. Chceš tedy zase mluvit s paní guvernérkou samotná nebo s doprovodem? Všichni tam chceme jít. Tak, protože kdyby na nás vyjela, ty vole, tak budeme fajtit. Ona má nějaký, vidíte to? To já poznám z Baldru jedniček dvojek. Jakmile někdo má takovouhle bublinu, tak je to v prdeli. Vítám tě, lordstvo. Jak vám mohu pomoci?
Tak teď to musíme, teď ji musíme sundat, jo. Fáli, ahojky. Ano, ohledně Netflixu a Disney Plus mám podobnou zkušenost, ale u vnoučat, takže to mám zkreslené. Ale podobnou, že Disney Plus, to, co říkám, a Netflix? Říkám, pokud je více, jako, že pořád je to takový jako pofidérní lakmusový papírek, že jo, Boubele, ale... To se samotného překvapilo, no. A oni fakt jeli jako jeden seriál, jak jsem tady už říkal, zapomněl jsem, jak se to jmenuje. No prostě jeden takovej, ne seriál, ale jakoby jako série tří filmů nebo čtyř furt dokola. A nás už to normálně se ženou fakt jako umělecky uráželo. Tak jsme jim řekli, že si to vypneme. A ku podivu ani jedna z nich nebrečela. Protože jsme jim řekli, že my si to budou mít Netflix. Takže pozapomněl jsem si zmínit, Vistenzo, že se tady jsou takové divné změny na planetě ve floře a fauně. Magos Vinzelek je velmi moudrý muž, ale jeho fixace na evoluční procesy mi připadá trochu extrémní. Janus byl silně kultivován, lesy byly vymíceny a hory srovnány se zemí přes polovinu planety. Není překvapením, že jsme... že si stále všímáme důsledků těchto změn. Takže zatím tradování. Suprově, teď je to hodně roleplayový, zatím jsme nefajtili ani jednou fajli, což se za chvilku stane, ale baví mě to teď. Je to taková jako zajímavá detektivka, kterou zjišťujeme tady na tom světě. Mám teda lepší zkušenost Disney Plus než Netflix, tam si vybírala horší věci. Tak tím pádem děkuju Matysátor, ale asi to fakt bude hodně subjektivní. No. Hodně subjektivně. Ne problém, že totiž jakoby to děcko jde první, jde o to prostě jakoby, kde najde tu první sračku prostě, no a pak se jí nepustí, že jo, ale dá podobný. Je možné, že s rostlinnými mutacemi souvisí i odpad ze sklizňového zařízení. A změny chování divoké zvěře mohou být reakcí na rozšíření obdělávané plochy. Vy jste zase smíchem zavrtí hlavou. Překvapuje mě vaše znalost daného tématu. Celá naše dynastie zasvětila zkrocení planety Janus, této bohaté, ale tvrdohlavé planety. Každý člen krevní linie Vajetu je zběhlý v základech planetárního inženýrství a zná jejich důsledky. Máme tady taky drby, paní Vajetová, že se dělá nějaké jako podivnosti mezi lidmi tady místními. To nepopírám. Některé z našich experimentů jsou prostě jenom... Jo, oni si vybírají nějakou daň vyšší na populaci než jiné experimenty. Vidíte, nedávno se jeden ze šlechtických rodů Janusu ujal těžkého úkolu vylepšit vlastnosti našich dělníků. Doposud šlo o zavádění experimentálních doplňků stravy a duševní kondice ve sledovaných osadách. Někdy jsou procedury narušeny a část populace trpí vedlejšími účinky. Ty vole, drsný. Specialisté z rodiny Gravazů by měli lepší pozici, jsou více uspůsobeni k tomu, aby vás spravili o tomto tématu. Ale bohužel se v současné době zrovna v tomto oboru angažují. A ty nutíš jednotlivý vesnice, aby ti platili daně v lidských tělech. Cože? Opravdu, Auroro, mluvíš, jako bys skutečně věřila tvrzením těch ubohých rolníků. Nežádám nikoho, aby platili desátky v lidských tělech. Snižují zátěž na... Snižuji zátěž osad, které utrpěly výsledkem neúspěšných experimentů zahrnujících obohacené jídlo a shromažďují nejenom nejhůře postižené subjekty, ty, kteří již nejsou schopni pracovat k dalšímu studiu. Někteří z mého okruhu byl... Um,
Jo, někteří z mého okruhu by označili takový zájem o slabost, nebo za slabost. Možná to ale podnítí spouru mezi s pozbuzenou lůzou. Mám pocit, že už mi začíná blbnout úplně. Děkuji za follow na YouTube. Kasia chápavě přikývne. Theobald a Felix se pokusili omezit do těch mých schopností na nízkorozené služebníky Euraku v 5. Laboratoře stanice prováděl experimenty na těch, kteří měli tu smůlu, že přišli o rozum kvůli mému daru. Tyto testy prodloužily životnost našich služebníků a pak se přidali na Felkovu stranu. Ten tech priest zmínil staré ruiny, které kdysi patřily Zinos. Vím, na co odkazujete. Na podivné struktury neznámého materiálu. Abychom předešli případným nešťastným náhodám, nařídila jsem, aby byla oblast prohlášena za zakázanou pro všechny. Některé věci je lepší nechat pod silnou vrstvou špíny. Mimo dosah i osvícených myslí Adeptus Mechanicus. Já jsem se nic nedozvěděl, to je divný. Já jsem teda doufal, že... Ona teda všechno popírá a já teď tady nemůžu nic udělat, takže já podle mě musím ven a asi zpátky na planetu a možná z ní. Teda na planetu, na svoji loď a možná z ní zkusit najít tu jinou část těch ruin a vstoupit tam, si myslím. Tam podle mě něco bude. Další Zinos, to by bylo cool. Jsme ještě moc neviděli tady v té hře. Tak jo, tady to máme všechno prošlý. A vrátíme se teda na Vojčipu. Mimochodem, zítra čete, hraju Skyrim od 11 do 5 a ve čtvrtek se vracíme k Banishers, příběhovce, kterou na to se hrozně těším. A určitě ji tady dohrajeme, i když sledovanost to má úplně nejhorší, snad historicky, ale to je skvělá hra. No tam zapauzovaný, jsem říkal, proč furt neběží, a ono proto. Oh, my nerves afraid. Ona mi říká vlastně Elantach, já jsem nevím, co to znamená. Elantach. Ariel gestem prosí o vaši pozornost. Jak jsi kdysi hledala mou pomoc, teď hledám já tvoji. Nastal čas rozptýlit poslední stíny na naší cestě. Skrýval jsem před tebou pravdu. Vím hodně o těch, kteří narušují klid místního vládce a také vím, kde se skrývají. Dovolte mi, abych vám ukázala cestu pod podmínkou, že mě k ním přivedete. Uber ze skillu, jak to? Co jsem udělal, panda Petersy? A piju se, piju furt, dám si pak vodu, neboj. Pořád lepší teď než nikdy. Ukaž mi cestu. Tak pojďme. Modlím se k bohům, aby jsme nepřišli příliš pozdě. Oh. Forests of Janus. Eriet is a Zinos, one of the Asuriani. Víte něco víc o Asuriani? Pokud tady někdo dozná Warhammer 40k a chtěl by hodit lore bomby, bude mě rád. Tohle to už jsme tam myslím jednou měli. Může i Drukhari armor, ok. Wow, koukejte, kde to jsme, konečně krásná krajinka.
To je strašně super mimochodem, co je hrozně jakoby super třeba na RPG, který by se hrál v tomhle světě, je, že můžete hrozně střídat světy a nálady a myslím, že to pro hráče může být furt jako fakt hrozná zábava. Ok, pojďme. Za chvilku vidíš všechno na vlastní oči, Elantach. Tak tady bude přepadení, to je úplně jasný, ne? One step at a time. Jo, počkejte, já mám... Toto je špatně. To chceme rozhodně takhle. Jo. Tak mi to vyhovuje. Tak. Dal by si D&D ve světě Warhammeru. No existuje právě přímo Wrath and Glory, se to jmenuje. Ještě to mají docela jako, takový jako... Ještě to mají takový docela dost nedodělaný, jo, ale jestli to tady víc dokupí a nebude to tak rozbitý, tak to bude podle mě totální pecka, zvlášť když to třeba dobře natajmujou se seriálem od Kevilla. Napadlo mě, že případné házení kostkou bude trochu složitější, nic osobního. Teď vůbec nevím, promiň panda Petersi, ale já si sedím na vedení, hele, zkouším si poposednout a... Nic. In this tapestry of a world, I considered these forests my home for a time, but I still feel myself a stranger here. Okay, to je cool. Já můžu mít dolů atletika. Dá se jít, nedá? Dá. Okay. Takže prosku máme tady, pak půjdeme tak dolů. There will be no peace in my wake. To by bylo by cool, kdyby jsme tady bojovali proti nějakým těm úplně zmutovaným příšerám. To mě hrozně bavilo. Jo, tak tady jsou lidi, tak to počkejte, ještě to půjdeme zpátky. A mrkneme teda dolů. Nothing's impossible for this old officer. Amusing attempt at defiance. I will take you down. Jo, tak tady jsem zapomněl, jak se to hraje, tak se to připomenem nějak. Kolik jich je? Ty vole, jich jak straček. Sharpshooter. Heavily armed rebel. No ty vole, úplně prdel to není. A tyhle odstraníme rychle. Tady taky nahoře jsou, to není dobrý. No, ty vole. OK, pojďme. Tak. Co já můžu udělat je, že... Ty krávo těch je. Už tady jedno z nich prostřelit, jestli se napletou. Schemes within schemes. Gospodě, jedno stál. A wicked thought. Jo, tohle budu muset pak vyprdelit, čete. A tady ten Lidlester to podle mě úplně totálně vyřeší.
A já zatím teda můžu zkusit jednoho z nich zabít. Tady toho nahoře, aby měla klid ta sniperka možná úplně ideálně. I'm not accustomed to being as duty demands. Perfektní. Doom Trader, mám achievement, yes! Strábo, čau, čau. Člověk tu chvíli lurkuje a při starému sap, je to tak. Tak, my si dám frontlinu sem. Let's see. Backlinu. A genius at work. Parir sem. Here we go. No, to bude bolet. Tichy je. Army maggot. Tak, teď by tohle to mělo být docela veliký. Pokud to dobře. Já myslím, že s ním můžu sem. Ale se pak strašně přes držku, ale já to musím udělat. No a tohle je teda pecka, jo. OK, let's go. Nikoho dalšího? Ne. Pojďme. Počkejte, ještě se pojďme si tohleto je. Emperor's their next attack to deal 4 additional damage for every stack of tactical. Počkej, tohle je taky útok, ne? Teoreticky. Oh, shit, to je strašný kombo. Tahle ženská je úplný úlet. Čumte. If I may. The navigator's might. Tak. A aby toho nebylo málo, ještě tady si třeba vystřelíme. I am a navigator, not a servitor. Kde je 88% XCOM vibes, čete. XCOM vibes. Dobře, no. Co to je Eldarka, kde jsi vzal? Vojetelky, nečau, čau. Tady právě na této planetě. Tady se jmenuje Janus. A připojila se k nám jako sniperka. A právě to má docela dost dobrý story. Teď jsme v nějakém lese, kam nás ona vzala, kde jsou rebelové. Tady jsou tyhle, my potřebujeme ještě k jiným, jo. A... Nebo doufám, jinak je prostě zbytečně kosíme, no, ale uvidíme. Hold on. Au, to bude bolet, to bude bolet. Dobrý, dobrý, naštěstí. Let's make it quick. A zatím vlastně moc nevím, co umí, to teď teprve zjistíme, hele. Teď teprve zjistíme. Tak. Tak. A. Hop. To je kokot. Hustý. OK. Miluji Adeptus Mechanicus. Už jsem vám to někde říkal, čete? Pojďte, pojďte. A, granát. Kombat servitor není dobré, a naštěstí jde pomalu, doufám. Henrik Instituitor o něj už ví, jako reagoval. Ještě ne, ještě ne. My jsme ji nabrali teďko, Itry, to je dobrá otázka. Henrik se ještě o ní neví. My jsme ji nabrali teďko, ale takže vlastně jsme z této planety ještě nedoletěli zpátky na loď. To bude zajímavé, no. Já si to, že od nás odejde, nebo nám řekne, ať se na to vyserem. Tak, co ona umí? Tady má nějaký nový věci. To
Myslím, že je slabý, ale to jako, že prostě příště nemyslne. To je podle mě proti jiným. Prostě for the next attack against the target effect by an exploit the target. Tak jasně. Takovýhle mrdy. I am not your Xenos pet, Monty. To měl krváce, takže by měl chcípnout asi, aj. A ještě může dál střílet, no tak to je teda velká pecka. If I must. Čete, já jsem se asi zamiloval právě teď. Je to spíš naopak. Je to dobrý. Tento momentum si asi zatím necháme. Ty, ona může být ještě asasin. Ona může svoji sniperku dávat half its damage. Já když zkombím ten asasin... Okay, už chápu její štyk. To dobré, musíte nějak vyřešit. No já asi vyprdelím, on dostane ránu, ale... Fuck it. Dobrý, jsem přesně čekal. What? To nenávidím. I've seen worse battles than this in my time. Dobrý. Teď to jde. Grey hair, sure hand. Jak mají? No, it's not. Four von Valencius. It will be done. Ty vole, tak namažu na chleba, kámo. Jsi to ještě neviděl. Indeed, an exemplary strike. Victory is imminent. Kde máš Segru? Vyměnil jsem jí, no, ale protože byla teďkon chviličku docela slabá, ale spíš asi... Nevím, ty vole, teďkon koho bych vyměnil, no, ale jako chápu. Jako se stará Argenta chápu, no, chápu. Jako by byla dobrá. Střelím už. Tohle. Tohle boostnu. Pozvárně nastartuj ten meč. Ale ten myslím není startovací, ne? Jestli se napletu zrovna. Výjimečně. Hele, a já budu boostit tu Irliet. Ta jako sniperka teda je úplně mega. Asi hádám, že jako daleko dostřelí, ty vole. Čumte. Nejvíc stop. Pojď. I am not your Xenos pet, ty pičo. Okay. Jak jsem s ním dal 12 kg v jednom tahu, tak jsem se do ní opravdu hned zamiloval, to je jasný, no. Ale ona potom, bohužel, na těch vyšších levelech jsou dost jakoby příšery, který jsou odolný na to. A to není úplně dobré, no. Koukej na tuhle babynu, jo, to je prostě, a furt mi dává další a další, ne, dobře, ten samej achievement pořád dokola.
abych nebyl málo. Já můžu se mít? Nemůžu. To je asi bug. Jsi spravil na snipera, tak to já ne, tak to bude moje chyba. Ok, já jsem ji vlastně nereskinil vůbec. To byla asi chyba moje. Let's get to it. Jako Abelard je zatím nejlepší tank ever. Já udělám tohle, jo, koukejte. Ne, nejdřív se posunem sem. Emperor, give me strength. Jemu dáme koule ránu. Isn't this a job for itself? Protože ta je free a nedává veil, což jsem nevěděl, ty vole. Celý subaton jsem to hrál blbě. Pak tady Pascalovi dáme lepší statistiky a jemu dáme fričkový střelení. Já mám Argentu jako plošního Ramba. To jsem měl právě já taky, Dirty Sanchez. Čau čau, vítám tě tady, děkuju, že píšeš poprvý na streamu. V jednu chvíli říkám, jenom proti určitýmu druhu enemáku, ale začal jsem s ním občas jako problém. Já jsem měl možná dát shout, aby víc tankoval, ale nevadí. Myslím, že tohle bychom možná, nechci to zakřiknout, že tam měli zvládnout. No, problém je, že já za ním nedoběhnu. Ale to tady proběhnu sem. A Pascalku. No, to prostě není stroj, šajt. Plazma, overcharge. Když máte overcharge v deskovkovým Warhammeru, tak to funguje, takže to dává větší damage. A pak na konci, až vyhodnotíte, jestli jste se trefili nebo ne, asi pomocí 20 milionů hodů, tak házíte kostkou, jestli vás to nezabije, tu danou jednotku. A když hodíte jedna, tak vám ta jednotka vybouchne. To je docela cool, používal jsem to, co mě to bavilo. Mimochodem vychází DLC k Powerwash simulátoru z prostředí Warhammer 40k, slogan Purge the Unclean má úplně nejrozměr, to je skvělý, ty vole, strávo, to je fakt vtipný. Jak se vlastně dopad na deskovkovém Warhammeru? Hrozně mě to bavilo, konečně už ty pravidla chápu, možná ještě určitě v některých věcech tápu, ale jsem víc doma, je to hrozně super. Chci hrát znova, Combat Patrol je ideální formát. A budu o tom dělat nějaký video určitě, aby lidi věděli. Jsem jako fakt nadšený. Co to dělá? To dělá něco? Jo, to dělá. A vlastně jakoby jednou jsem omylem vyhrál, dvakrát jsem prohrál a fakt jakoby byl super. Asi nejvíc, co bylo super fajly, bylo vidět ten progres. První hra vlastně jsem ji nedohrál, ten na pětko, ale vlastně za těch dvě hodiny jsem to nestihnul. A pak další ty hry byly vlastně jakoby rychlejší, svěžnější, jednodušší a bylo to víc jako super. A je tam víc zvláště v tom traileru? OK, no tak ono vlastně jako... Celý Warhammer je hodně v ohláškách, že jo? Tady potřebujeme. Tak. Naše snajperka. Že si to já správně chápu, tak ona umí takovouhle mrdu, jo. Ona dá. Tady tomu zadáčo. A tady tomu dá, protože tam má snajper, tak by měla dát hroznou ránu. A střelit možná oba dva najednou. What the fuck? Oh, cool. To je dost dobrý. Až si dám sweet spot a nebudu se odsaď hejbat? If it serves your cause. Tak. Teď tady je trochu problém, že já si myslím, že je blbost s ním mít jako dopředu, jo? Já se trochu bojím. Ale mě asi nic jiného bohužel nezbývá, no.
I will do my duty. One of you a target. Jednoho zabiju a druhýho zabiju. At your back and forth. Oh no, momentum. Uno kleine eine momentum. Tak, jdeme dopředu. Tady je problém, že nemám kde cover. Nemám kde kava. Ale tamhle můžu střílet, což je pěkné. A... What? A jak to jako asi prostřelí? Jako hádat se nebudu, že jo, ale... Dobře, no. Pojď. Death with my hands. Kámo, vy jste tak... v háji. Asi krvácet bohužel neumí. No a to je jediné, co tady ještě máme. OK. Jo, to má velký. OK. No a my teda potřebujeme asi... Čau, Shangi. Už tak ječí? Nevím. Se vlastně nejvíc bojím tohodle, jo, takže... Activate calculated fury algorithm. Mám jenom mít tohle, teoreticky, a pak by mu mohl dát tuhle ránu, ne? A to nemá dosah. Šajt! To je škoda, to je škoda. Malinko. Jsem posral, ale tak já s neviditelním. No oni mi do ní nepůjdou, jestli to správně chápu. S tím, že s touhle dám sniperkou sem. Jsem sice krytá, ale to nějak zvládnem. Tak. Teď si půjdu dopředu, tady odsaď je vidět, to je super, to by se mohl XCOM naučit, že, tady od nich. Makry dcerem prostě, to skryt je pro malý děcka. If I may. Jasně. Zabij ho. Tak, díky. A... Isn't this a job for the serfs? Running by now. I am a navigator, not a servitor. To půjde, to půjde, čete. Oh. Počka, to už by mohlo. Ahoj, ty už jsi dohrál víckrát, nebo jdeš na první run? To je furt první run o Vikenilui. Teď dlouho nehrál, teď jsem tomu nedal, ty brďo. Myslím, že dva týdny dokonce jsem se k tomu nedostal. Byly jiný hry. Bude bolet? Ne, on dobrý, dobrý, rozpadá se. Ne! Tak to není dobrý. I move as if unseen. Hele, není to náhodou ta... Není... Nebyl to náhodou hlas Lazel? I move as if unseen, jako znělo mi to skoro jako Lazel z Baldurů. A už jsem asi možná pošáhnej jenom. I am not your Xenos pet monkey. Jako fakt mi to tak zní. I understand your intent. Pěkná ranka. Ještě ti poprosím o tuhletu. Ancestors
must guide me.